Já jsem od 14 let v divadle, takže 40, nevím, 50, kolik je mi? Dvoj, Arvilko! To je něco! Ahoj! Ahoj, Jásky. Já ti gratuluju k tvému životnímu jubilu. Ljubím tě. Janulka, pokud dobře vím, tak má 15. líčení Jesus Christ Superstar. Většina toho je tady v Karlíně samozřejmě, že? Asi 80% nebo tak nějak. No. No a je to prostě neskutečný, je to teda masakr a je to naše láska. A je to ženská, která nás tady všichni drží nad vodu a máme jí moc rádi všichni. Když miluješ, není co řešit. Tady máš. To je tím nahodám, to se dává pomoci. Jedna je za mě, jedna za Tedíka, jedna za Petra, jedna za Marušku, jedna za Aničku. Jo? A jdeš na jeviště s náma? Já nevím, ne. Tak asi by se to hodilo, že? Normálně, jak to bývá, je přídavé, tleskáme a jdeme do stran. Přichází Krištof Malek se klaně. Nepůjde orchestr. Krištof Vašek jde pro Jarmulku, Krištof dozadu a dá gesto orchestru a začne fanfáre. Tudy Vašek tam jde dopředu s Jarmulkou Kamínkovou, začne fanfára a jak tato fanfára začne, tak vy spustíte ty všechny možný bordely, co tam jsou. Ty, co sedí v zadních řadách a už vidí, ne, nepřijel mezi nás autor hudby Andrew Lloyd Webber, ale je to návštěva podobně významná, je to Jarmila Kamínková. Dámy a pánové, potles. Jarmila je šéfová maskérka Vlásenek na nás výbavé. A Jarmila už byla u toho prvního Jesuse před lety ve Spirále. Takže Jarmila dneska slaví svoje výroční představení a dámy a pánové, je to výroční představení s číslem 1500, to chce dobré! Pane řídící, dobrý den, paní Mědlová, dobrý den. Ne, říkala jsem, že mě to dojalo, že si přijel. Jo, jsem rád. No. Právě mi odnášejí dort. Já Jarmulko, potřeba vyfotit ještě u toho. Já nevím. Položte to na zem a Jarmulka sohne vedle toho. Bacha, já křižu Vaškovi do obličeje. Mám zavřený oči. Vašku, seš už jako jetej. Vašku, seš přeřízlej. A dobře mu tak, tomu čertovi. Dnešní výročí mám 1500. Jsem na to strašně hrdá. Těch 1288 ve Spirále, to jsou 4 roky štěstí. Takže jsem strašně šťastná, že je to teďkon tady, když je to v jiném obsazení, že jo, jinak. Ale furt to zachovává stejného ducha klidu a pohody.